Dobrý den, vítejte u shrnutí roku 2025. Jsme v únoru a je to ten správný čas se poohlédnout za loňským rokem. Loňský rok byl pro Volvo Car v České republice druhý nejúspěšnější. Prodali jsme celkem 4501 vozů a byť je to teda číselně druhý nejúspěšnější rok, i přesto jsme na tento rok velmi pyšní. Dovolte mi pochlubit se několika prvenstvími, kterých jsme dosáhli v roce 2025. Za prvé jsme historicky prodali nejvíce modelu XC60 a to s absencí dieselových motorů. Za druhé jsme dosáhli vůbec největšího počtu objednávek a to více než v roce 2024. Za třetí jsme se stali nejvíce elektrifikovanou prémiovou značkou v České republice a to nejenom podílem z celkovém segmentu, to znamená 31% vozů s kabelem, ale i vlastně na našem portfoliu, který činil 36%. A za čtvrté, protože se pohybujeme samozřejmě v nějakém konkurenčním prostředí, se nám podařilo porazit jednu tradiční německou prémiovou značku a na to jsme samozřejmě velmi pyšní. A protože všechny úspěchy, které jsem zmínila, je třeba také oslavit, my jsme tak učinili minulý týden, kdy jsme se setkali s celou naší dealerskou autorizovanou sítí a při příležitosti, kterou nazýváme Retailer Excellence Award, což je takový Oscar, který uděláme jednou za rok v různých kategoriích a já bych tímto ráda pogratulovala všem vítězům. Koncem ledna 29.1. jsme představili naší poslední novinku, čistě elektrický model EX60. Proč je tento vůz pro Volvo průlomový? Protože řeší 3 největší bariéry, které existují při nákupu elektrického vozu nebo při zvažování o nákupu elektrického vozu. Za prvé dojezd, my jsme schopni dojet až 810 km, doba nabíjení 10 minut na 340 km, baterie a cena. My poskytujeme, nabízíme takovou cenovou kategorii, která se rovná našim tradičním modelům XC60 plug-in hybrid. Ještě existuje čtvrtá bariéra, nabíjecí infrastrukturu, a tu samozřejmě řešit úplně sami nemůžeme. Takže s tímto způsobem to první vůz na trhu, který vlastně boří to status quo, že musíte vždycky dělat nějaký kompromis. Tady v tomhle voze opravdu ten kompromis dělat nemusíte. Na poslední řadě nás samozřejmě těší obrovská jako pozitivní reakce, vlna reakcí, kterou jsme zaznamenali, a to nejenom v médiích a nejenom v České republice, ale globálně. Globálně jsme vlastně v momentě, kdy jsme ten vůz uváděli online koncem ledna, tak jsme měli 65 000 zájemců o tento vůz. V České republice to bylo 650, takže i tady je to číslo opravdu obrovské a těší nás to a už se nemůžeme dočkat, až vlastně začne naše roadshow, která začíná 18.3. a my ten 2 vozy, které budeme mít k dispozici, pošleme po našich autorizovaných partnerech do celé dealerské sítě v České republice. Model Volvo ES90, který je mimo jiné oficiálním vozem českého lva, je nyní k dispozici u všech našich autorizovaných partnerů, takže pokud máte zájem se svést, prosím neváhejte se obrátit na vašeho nejbližšího partnera. A nakonec bych vám ráda připomněla náš věrnostní servisní program pro vozy stáří 4+, 6+ a 8+, kdy v první kategorii dostáváte slevu 15%, v 6+ dostáváte slevu 20% a 8+ dostáváte slevu 25%. Takže pokud máte vůz této věkové kategorii, neváhejte, prosím, využijte této skvělé nabídky a obraťte se na jakéhokoliv autorizovaného servisního partnera v České republice. Děkuji.